Kouřivo, prádlo a plyšovou opici. Co z toho vyhodit? Co ještě koupit si? Jégry a kulicha, bude tam zima, prej. A navrch do kufru šampon a intim spray. Aspirin, teploměr a teď co na cestu? Černý frak verze A plus oblek z azbestu. Můžou být teploty, při kterých nezebe. Tak ještě Minimax pro případ verze B. A co dál? Zrcátko, fotky dcer, obrázek s rodiči, dopisy od tebe, vejdou se do pěčí. Pití je přednější, placatky do kapes. A s němou výčitkou spod stolu kouká pes. Seznam je bez konce, času však ubývá. Píšu a škrtám zas noc co noc u piva. A do děr v paměti cpu si tvou podobu. Toho je